Dobrý den, milí diváci. Je 16. března a k nám na gymnázium Jana Opletala zavítali dvě japonské umělkyně s projektem Sakura a jablučko. Před třemi lety nám paní ředitelka přes pana Štrajta domluvila spolupráci s japonskou sopranistkou Nao Higano. My jsme nejprve uspořádali s těmito umělkyněmi výchovné koncerty pro žáky a na ten loňský koncert přišel pan Dostál a protože se mu její vystoupení moc líbilo, tak říkal, že uhradí nebo zasponzoruje vlastně koncert pro veřejnost, kterého jsme se trošku obávali, protože litovelská veřejnost je trošku skeptická k takovým jakoby neznámým podnikům. Takže jsme se obávali do toho jít sami, protože bychom to nezaplatili. Ale takhle, když tam byla taková spoluúčast, tak jsme to mohli zkusit i pro veřejnost. A myslím, že to docela vyšlo. Jaké jsou nejnovější úspěchy Palory? Tak posledním úspěchem Palory z loňského podzimu, z podzimu 2015, je stříbrné pásmo v celorepublikové přehlídce středoškolských pěveckých sborů. My teď soutěžíme v kategorii dívčí sbory, protože máme málo mužů ve sboru, chlapců, žáků. V té kategorii bohužel soutěží strašně málo sborů, takže do té celostátní přehlídky nebo na tu celostátní úroveň se vždycky dostaneme jako jediný sbor a je to trošku těžké soupeřit sami se sebou. A končíme ve stříbrném pásmu. Jaké koncerty plánujete do budoucna? Tak teď na červen chystáme takový ještě zhrnující koncert, který se týká vlastně 15 let existence sboru, který jsme oslavili v září. A budeme vlastně na červnovém koncertu rekapitulovat všechny písničky na rozloučenou, které jsme připravovali vždycky pro naše maturanty, kteří vlastně po maturitě odcházeli z gymnázia a ze sboru. Takže vlastně na koncertě zazní písničky na rozloučenou pro všechny generace, které prošly Palorou. No a jinak jednou za dva roky děláme s Kantikou koncerty České mše vánoční na Jakuba Ryby a ty sudé roky, nebo naopak teď byly ty sudé roky, to ještě nevím, to se uvidí podle toho, kolik budeme mít zpěváků. Takže na Morave žijem 7 rokov, predtým som žila 18 rokov v Bratislave. Jaká bola spolupráca se sborem Palora? Výborne, vlastne tento koncert bol tretíkrát v tom krásnom sále, takže už ich poznám, už sme to robili niektoré pesničky a stále lepšie a lepšie, takže je to veľmi príjemné a pani Barbižová je úžasná. Jaká byla dnes atmosféra? Tak to bylo velmi srdečné, velmi milé. My jsme v předcházejících roky robili výchovné koncerty, takže pro žákov. Tak to bylo tiež pekné, akože viac ľudí, ale tento rok vlastně už chceli ste, ako by to bylo večerní koncert, protože asi rodičia počuli o tom, že jsme něco urobili zaujímavé, takže jsme vám velmi vďační, že jsme mohli ještě raz, teda třetíkrát, ako jsme byli pozvaní a velmi si vás vážím.